slunce znovu svítalo a dnes jsme na lodi. Rozhodl jsem se, že si utratím všechny fišmince za dobré vybavení, takže jak jste si mohli všimnout, mám silný prut, rybu a potom ještě jsem si koupil žížely, protože chceme dneska chytit co? Slunce velkého. Takže pokud chytíme dnes slunce velkého, bude to pro nás velmi dobré. Nevím, jestli nám zabere na ryby, a něco nám zabralo. Vypadá to na nějakou vzácnou rybu, nevím, jestli to je sumec, ale mohlo by to být. To sandát severoamerický. Silný prut jako utáhne hodně, ale potřebujeme chytit slunce velkého. Pokud ho dnes chytíme, tak by to mohlo být dobrý. A potřebovali jsme třeba i větší kus, protože tento silný prut utáhne ryby až do 200 cm. No, teď nám zabrala nějaká vzácnější ryba, uvidíme, co to bude, nevím. No, je to losos merka, kterého jsem ještě nechytil. Pěkný kus. Další. Na tu rybu tady berou fakt vzácný ryby, na to by se tady měli chytat. No, pěkná. Pěkně se tady expíme. Jo, tak tam stá... Ty vodu! Na 200 cm, ten protáhne 200 a ona mi unikla ryba. To musel být pořádný kůsanec. Tady máme kapra, která aspoň myslím, že to je kapr. Co to bude kapr? Tak to je pstruh duhový, který je taky tak trochu vzácný. Teď tu máme okounka. Chce se nám někdo přátelit? Přijmout. Tak, přijmeme Arexe. Dokončil si denní úkol. Mám tam vlastně nějakou novou misi, tak bych se měl kouknout rychle, to není nějaká mise na lodi. No, zabral nám zase asi losos merka. Myslím, že je to losos jo, je to losos kusič, kterého už mám také dávno chyceného. Z obchodu jim mušle. Jo, chápu, že mám jít prodat mušle, ale já jich nemám dost. Tak rychle rybo nějaká. By to nějakou vzácnější rybičku. Chtěl by to toho sumce, jsme na lovu sumce, tak ho musíme chytit. Sumce. A jestli si říkáte, proč jsem nešel chytat na velký prut, tak to je z důvodu toho, že by mě to velký prut přetrhlo. Strůdový, také velký. Tak, prosím. A co? Okounek, znovu okounek. Je tu okounka, dochází nám energie. A to nevadí, my si můžeme klidně dokoupit energii. Máme malou šanci, když bychom... Banánový prout, tak. Energii máme zase dost. Máme 0 fišmincí, takže jako... Nebojte se, já vydělávám rychle fišmince. Za jeden den mám vždycky jednu, protože já mám strom lepšenej. Ještě se ho hodlám... No, teď to vypadá zase na sandátka, nebo na losose nějakého. Je to sandát severoamerický. Nahazuj. Děláme. Nechce nahazovat. Nevadí. A potřebujeme asi opravdu tu větší rybu. Já zabrala. Jo, co tam to bylo za rybu, co nám přervala prut?
To byl sumec. Kdyby to byl sumec, no tak to by se... Nevím, se to chytíme. Jsme na hlavu slunce. Jsme na hlavu slunce velkého. A nemůžeme ho chytit. No. No chytíme, protože na rybu jako bych čekal, že by zabral sumec, ale on to zabral asi, ale přetrhám to. Chtěl by to nějakého menšího slunce, protože ten jsem proti opravdu poslední ryba. Žádnou nemáme. To je naše poslední ryba. Prosím, zaber slunce. Co to je za rybu? Prosím, ať to je sumec. Sumče, prosím. Co to je za rybu? Ježiš, strudový. Jdeme chytat na žíželi. Máme na vybranou. Chcem chytit slunce, tak žížela je jediná naše záchrana. Prosím vás, já chci tohle v tom videu chytit slunce. Nevadí, když bude malé, já chci prostě slunce chytit. To nebude. Úspěšný lov asi. Ty vado. Candát severoamerický. Aha, tak smůcha chruchtavá. To je taky vzácná ryba. Tak co? Sumče. Vím, že tady plaveš v tomto rybníce. To by neuškodilo, aby zabral. Budeme zkusit jiné místo. Budeme zkusit nahazovat třeba tamhle. Snad chytíme slunce. Chtělo by to se silným prutem, tak bychom mohli utáhnout slunce. Kounek. Dochází mi energie, tak si budeme muset koupit další. Ty ale, když já nezabere ten sumec, tak jako jsem si to vůbec nemusel kupovat tyhle ty věci. Já jsem měl vybavení, jako že si chytím slunce. On stejně nezabere, to bude něco jiného než sumec. No, strudový jsem se to nestal. By to chtělo by to nějakou větší rybu. Třeba i rybu přes 100 by jsem byl za ní rád, protože jako já jsem nechytil ještě rybu přes 100, se mi zdá. Jsem to jako nějakou chytím, protože jako mě nebaví chytat, protože mám rybičky. Já jsem na lodi, aby jsem chytil slunce. Já stejně ho nechytím, toho slunce. Prosím. Zaber. Vypadá to, že nám sumec nezabere. Pak mám tady ještě nějakou náladu, na kterou se tady moc ryb nezabere, a to je wobbler, a na něj asi fakt nic nezabere. Zbývá nám 5 minut a 9 žížel máme. Co to je za rybu? Strůduhový, že by to byl strůduhovíček? Kapr strudovítka!
je mega. Kapro obecný 109 cm měří. Pěkný, pěkný. Tak jo, chytli jsme nějakou větší rybu. A co třeba z toho slunce? Ten by taky neuškodil. Jako jsem rád za to, že mám obrovskou rybu, ale jako slunce, kde mám slunce? Jak ty slunce, ne obrovskou rybu tuhle tu. Ty slunce třeba. Taky takhle obrovského slunce. Hodil by se mi, ale jako vypadá to, že nic. A když tak budu šetřit na můj klub, takže lidi, co mě budou odebírat, tak mi můžou napsat a já je přidám do mýho klubu, až ho nějak udělám. Prosím, zaber. Taková ryba. Tak kam půjdem teď nahazovat? Chtěl by to někam, kdyby zabrala nějaká, tak co třeba sem moc blíž. Prosím, zaber, mám ten silný prut, koupil jsem se ho na slunce. No, nic mi tady nezabere. Vidíme třeba tam přede mě. Já vím, že tady plave mega ryba, a já ji chci chytit, ale jako já mám problémy chytit z důvodu, že je obrovská. Taky v háji. Co bude asi zase okounek nebo perlín? A perlín. Je taky předpladný chytit perlína, když chci slunce, no, už nemáme. Tam to vypadá zase na kapříčka obecného. Mošťák pruhovaný. Tak toho jsem ještě teda nikdy nechytil. Třeba zkusit wobbler 41. Třeba nám tady něco zabere. Ale nám něco zabralo. Tak to se divím. Strůdový malej, ale zabral. Takže ještě slunce můžeme chytit rychle. A její turnaj začíná za 5 minut, jenomže já nemám prachy a stejně bych na něj nešel. Se divím, že nám něco zabralo. O, co to je? Sandát severoamerický, stopro. Kupde na sandátka. No tak jsem mu chrochtavá. Jo, vím, jak se prodávají věci. Já vám to řeknu až potom. Jo, až na řehu. Ty 50 sekund do odjezdu. Prosím. Zaber. Sumči, máš na to. Prosím, zaber mi, prosím. Prosím, já tě potřebuju, sumče. Chci, prosím. Prosím, zaber. Tak, prosím. No, toto bude taky nějaká zácnější ryba, která hodně trhá. To sandát severoamerický, měří 93 cm. No, teď už je to tak asi všechno. Odjíždíme.
Ach jo. Nezdarilo se nám moc slunce. Škoda, škoda. No, se nám to podařit. No, tak já jim poradím, jak se to prodá a já se s vámi loučím. No a čau čau.